Představte si, že máte osobního asistenta, který vám pomáhá uklízet nebo třeba vařit. Však to zní jako sen, že jo? Akorát, že vůbec. Protože najednou zjistíte, že v místě, kde žijete, dochází k brutální sérii vražd. A váš asistent se začne chovat tak trošku divně. A ještě k tomu pod svým barákem objevíte tajný bunkr, o kterém se doteď nevěděli. A najdete tam spoustu divných a dost temných věcí. A v ten moment si uvědomíte, že s tím možná váš asistent má něco společného. Ale nejdřív, aby jsme zjistili, kdo ve skutečnosti je náš asistent, se s ním musíme seznámit. Hra začíná tak, že nás náš asistent okamžitě pozdraví, představí se nám a řekne nám, že se jmenuje Dan, což bude později velmi důležité. A dokonce nám ukáže, co všechno umí, jako například měnit tenhle text. Wow. Potom nám řekne, že toho umí mnohem víc, ale nejdřív se s náma musí lépe poznat. Takže po nás chce, ať mu řekneme naše jméno. Potom, co mu napíšu moji přezdívku, tak mi dá znovu přístup k mojí postavě. Jako znovu přístup k postavě, to jako on mě ovládá nebo co? Potom mi text dá nějaký volný čas a než se stihnu porozhlédnout, tak je tma. Kamo, to jsi mi moc jako volného času nedal. Tak, jdeme do domu, jsme doma a asi mám jít spát, co? Jo. Dobré ráno. Dan mi říká, ať se dívám do pošty, protože tam bude něco velmi důležitého, takže jdem se podívat. Rodina 4 podlehla brutálnímu zabíjení. Tak ta hra začíná hezky. Policie včera nahlásila, že 4členná rodina byla přes noc brutálně zavražděna nožem a po vrahovi nejsou žádné důkazy. Asistent dělá jakoby nic a řekne nám, ať jdeme vynést odpadky. Ano, slyšeli jste dobře. Náš asistent nám dává práci. A co to je? To je půda nějaká. Hustý. Tady máme koš, to tam vyhodíme. Tak, krásná práce. Takže zase mi řekl, že mám nějaký volný čas a to vše, ale tady jsem našel, že tu je basement a je to na nějaký kód. Zkusíme tam dát nějaký kód, třeba. Něco jsem tam zkusil dát, ale nejde to. You feel tired, takže zase mám jít asi spát. Ale já nejdu spát. Radši se tu projdu. Naproti mého baráku jsem našel vending machine s bloxikolou, kterou jsem si dal a byla dobrá. Potom jsem našel opuštěný barák, který je akorát na prodej. A na druhé straně ulice je barák, před kterým stojí soused. Tak si s ním jdem popovídat. Slyšel jsi o tom? Seriálový vrah. No, takže co mi řekneš? No, tak jdeme domů, když tu nic není, no. Ovšem tady jsem netušil, co mě za chvilku čeká. Tak, jdeme do postele a jdeme spinkat. Nemůžeš usnout, něco ti přijde, že není v pořádku. Ježiš, first person kamaráde, tohle už jsme tu měli, tak... Takovou hru jsme tu už měli. Proč se otevřely dveře? Proč mi tu někdo chodí? Kamaráde, vypadni. Vypadni, než vstanu. Já vstanu, dám ti plesk. Proč? OK, bro, kamo, co mi klepeš tak? A najednou jeden? Co se stalo? Absolutně nechápu, co se stalo, ale asistent nám říká, ať se podíváme zase do schránky, že tam je zase něco důležitého. No tak co tu máme? Robloxový vrah je stále nezvěstný. Píšou tam, že o vrahovi stále nic neví a proto začne policie pátrat. Policie přijíždí. Asistent mi říká, že mám odpovědět na jejich otázky upřímně, tak to taky udělám. Nazdar, pane policajt. Můžu se za vás zeptat na pár otázek? Jasně, že... OK, děkuju. Viděli jste někoho podezřelého venku včera? Buď můžu říct pravdu, anebo lež. A já mu řeknu pravdu. Jsem pravdomluvný. OK, děkuju za pomoc. Buďte v pořádku, nyní odejdu. Toť všechno, OK. On teďka pojde k tomu sousedu, ne? Ne, on odešel úplně. A ho se nezeptá toho souseda. A ten asistent mi zase řekl, že to je všechno pro dnešek a že zítra mě čeká důležitý den. Zatím to vypadá strašně divně ta hra. Co ty, řekneš mi něco? Pojďme udělat dohodu. Pomůžeme si navzájem v případě, kdyby ten vrah se snažil jednoho z nás ublížit. Souhlasím, akceptujeme jeho nabídku. Dobrý, teďka máme dohodu. Alright, takže máme dohodu tady s sousedem. Nic asi tady nevidím, nic divného, žádného vraha tu nevidím. Takže jdeme spát. Doufám, že jako to nebude jako včerejší noc. Tak, pane asistent, kde jste? Že by na mě zapomněl dneska? Tak nevadí, já si mám přečíst zprávu, aniž by mi to řekl. Robloxový vrah zase útočí, takže píše se tam, že někdo zase umřel. A přijíždí autobus a já nevidím souseda. Takže se bojím, jestli on nezemřel, ale asi ne, tam by byly pásky policejní, takže asi čijel snad, ale nevidím ho, což mě trošku děsí. No a bus přijel. Soused přijel. To je asistent. A už zase noc a už jsem unavený zas. A jdu se s ním popovídat. Dané, jsi to ty? Jsi opravdovej? Ano, jsem to já, Dan. Teďka mám reálné tělo, což znamená, že ti můžu pomáhat líp od té doby, co jsem tvůj osobní asistent. Od teďka budu bydlet ve tvém domě. Kamaráde, to se mi nelíbí. Seš mi podezřelý. No nic, teďka už musím jít, uvidím se s tebou zítra. Čus. A Borec prostě odejde. Borec si tady koupil tenhle barák, co byl. Jo, takže on nebude bydlet se mnou, on bude bydlet naproti mě. Jasně. Můžu jít za ním? Můžu
jít za... Nemůžu jít za ním, škoda. Kámo, je strašně divný ten asistent. Zkusím se podívat tady do domu souseda. A trošku mě znervozňuje, že jakoby on dneska není venku. On tam není vůbec v tom baráku. Že mám crazy teorii. Co když ten Dan, ten asistent, zabil toho mého souseda, aby si vzal jeho tělo, aby měl lidskou podobu a mohl být lidem proti mně. Názor? A jdem zase spát, no. Probudil se uprostřed noci, jo, hell no. Bro, co to je? OK, musím najít klíč, abych utekl z tohohle baráku. Tak. Proč když chodím, tak to dělá úplně divný zvuk? Kámo, jsi v pohodě? Mám bílej klíč, který není moc bílej. Zase, ty hajzle, hoši, uklidněte se, OK, teď jsem se trošku postal. No jasně, když se na něj dívám, tak oni stojí, ale když ne, tak oni jdou po mně. Aha. OK, tak jo, jdeme pryč, utíkáme. Tak, jdeme. Bro, nevidím. OK, já nemám slov, já nevím, jak to mám komentovat, takovouhle hru. Já se omlouvám, já fakt nevím, jako, co mám jako říkat, jakože jako... Hej, co ty tu děláš? Co tu děláš? Co chceš? Dobré ráno. Omlouvám se, jestli jsi dobře nespal. Myslím si, že by se měl podívat do mailu. Ty vole, mora, abych ti takovou napálil, ty ha... Vypadni mi z domu, tam máš svůj for sale, vole. Takže ty neže jen, vole, tady mě otravuješ, ty ještě k tomu se vkradeš do domu, kde nikdo nebydlí. Tak ty jsi fakt šikulka. Super, fakt nice, tyjo, dočetl jsem se toho hodně. Řekneš mi teďka něco? Co byly dnešní noviny? Noviny nebyly, někdo je asi možná vzal. Tak to je divný. Mimochodem, bojíš se, že ten vrah nás dostane? Nebojím se. Wow, počkej. Sice nejsem nějaký jakoby vyšetřovatel, ale on řekl, dobrá, není ničeho, z čeho bychom se měli obávat. Jakoby potřebuju ti něco říct. Prostě jdi do sklepa a podívej se sám. Kód je 39539. Bracho, ty seš divnej. A je noc. Super. Takže říkáme to, ať jdu do toho basementu. Tak, dveře se otevřely. Tak, co tu máme? Jestli tady budou nějaké... Mám first person. Super. Jestli tu bude nějaké monstrum nebo něco, nějaké mrtvé těla, tak kámo... Nevím, co udělám. Jakoby já se actually bojím, fakt jako úplně primitivních hrách, jo, takže není mi úplně dobře. Tu je telefon. Ten mimochodem bude v budoucnu ještě hodně důležitý. Co tu je? Lampa? Mám lanternu. Tak aspoň že tak. Psal tam, že cítí hníjící se maso, kamaráde, já ti říkám, že tady budou... Helna. Zbraň tu je. Je to zbraň, chceš, aby si ji vzal? Jasně, že chci. Kostlivec? No jasně. Taky mám doma kostlivce. Ve skříni, ale většinou jsou. Jakože... Kostlivec ze skříní, to se tak říká. Další kostlivec, super. Nazdar, Dane. Vysvětlíš mi, jako co se tady děje? Hej, vím, že možná jsi jako v šoku z těch těl tady dole, takže se ptáš, kdo to asi udělal. A já ti to řeknu, je to naše chyba. Co? Já a ty, my jsme zodpovědní za ty vraždy, takže potřebuji, abys mi věřil. Co? Nemožné. Tohle není moje vina. Co jsi to udělal s těmi lidmi? Já vím, že to je těžké, abys tomu věřil, ale ty to nechápeš. Prostě mi musíš věřit, kamo. Manipulační techniky na vrcholu, kamo. Neskoušej nic. Já mám zbraň u sebe, tě střelím, kamo. Trust him, anebo shoot him. OK, tak to je zajímavé rozhodnutí. Pro content mu budu věřit. Tak, co se stane? OK, nabídne nám ruku a já mu ji podám taky a podáme si ruky. Někdo klepe. Policie. No, přišli na nás. Ale nenajdou nás. Dobrá práce. Tohle by byl první konec. Ale furt jsme se nedozvěděli, kdo popravdě ten asistent je. A neviděli jsme všechno, co se skrývá ve sklepě, protože toho je mnohem víc. Proto jdeme na další konce, protože ano, tahle hra má více konců, ve kterých se odhalí všechny tajemství téhle hry. Třeba v moment, kdy se nás Dan ptá, jestli se bojíme ohledně situace s vrahem, a my mu řekneme, že jo, tak sice nám řekne, ať se nebojíme, ale my se rozhodneme jít pro ten telefon ve sklepě, o kterým jsem říkal, že bude velice důležitý. Potom se ihned vracím do domu, abych zavolal policii a tohle se stane. Tak, přišel jsem domů, přišel jsem nahoru, vytáhnu telefonis a jdu si zavolat. A jakmile chci si zavolat, tak přijde Dan. A pustíme se do fightu. A to je konec, I guess? Ne, počkej, já žiju. Policie přišla. OK, teď jsem zmatený. Den 5, počkej, to pokračuje. Vyslýchaj mě. Nazdar, pane policajt. My víme, že jsi všechny zabil. Našli jsme ve sklepě všechny důkazy. Víme, že jsi všechny zabil. Ne, vy to nechápete, já to neudělal. To byl on, to byl Dan. Toho chcete chytnout. Na místě činu nikdo jiný nebyl, než ty. Jeho obličej byl bílý, měl úsměv, červené tričko a modré kalhoty. Neexistuje žádný záznam o nikom, kdo by se jmenoval Dan, který odpovídá tomuhle popisu. Alespoň už ne. Z tohohle konce jsme se něco málo dozvěděli. Dozvěděli jsme se to, že Dan není reálný. Zatím to vypadá, jako by to byla naše druhá osobnost. Protože nám policajt řekl, že ty vraždy, co proběhly, jsme provedli my. Ale co když Dan není jen pouhá druhá osobnost? Co když v tom je něco víc, něco tajemnějšího? To, aby jsme zjistili, musíme odehrát další konec. Tak, pro tenhle konec musíme jít tady do místnosti, kde objevíme tenhle tunel. Tak, jdem do tunelu.
Hej, taky mám doma takový podzemní tunel, ty kokos. Však normálka, hej. Ty kokos, co to tu je? Ty vole, to je extrémní tunel. 13 let zpátky. OK, měl bych jít domů. Dobře, jdeme domů. Já. Co? My jsme v nějaké laboratoři, nebo co? Nebo ve vězení spíš. Dneska je tvůj šťastný den. Místo toho, aby si šel do vězení, tak půjdeš s náma. Nazdar, hoši. Co tu dělám? Hej, co to? Vůbec. Dej to pryč, more. Yeah. OK, takže nejspíše jsme hráli za nás 13 let zpátky a vypadalo to tak, že jsme už tehdy vraždili a potom místo toho, aby jsme šli do vězení, tak si nás vzali nějací vědci, něco nám píchli a možná od té doby máme v sobě toho Dana. OK, tak co tu máme? Jsem se vrátil zpátky, viď? Jo, šel jsem zpátky, já musím jít na opačnou stranu, no. Tak, nevadí, tak jdem tady. Někdo tam je, nějaké mrtvé tělo asi. Tu něco je napsaný. Tohle je ta jediná cesta, jak ho zastavit. Tenhle magický okruh ho může uvěznit jednou provždy. OK, tak jdem tam. OK, tady máme toho Dana. A to je nějaký dlouhý nápis. OK, teďka tady jdeme k tomu Danovi. Co je? Ty vole, to je nějaký rituál. Ty vole. OK, něco se stalo. Nevím co. Teďka mi tu... počkej, z nás jde ten Dan? Počkej, ten Dan je celou dobu nějaký duch? A teď mu můžeme pomoct nebo ho tu nechat. Tak já mu pomůžu. Děkuju ti, že jsi mě zachránil. Jenom chci tady s tímhle vším skoncovat a žít normální život. Chci být šťastný, ale vždycky jsem ten zlej. Ale ty nepotřebuješ být vždycky ten špatný. Můžeme tohle napravit. Opravdu? Ano, slibuju ti, že ti můžu pomoct. Pojď, Dane. Brečí. Ne! To si děláš srandu. Ne. Ty. OK, v tomhle konci jsme se dozvěděli, že Dan je nějaký duch, který v nás byl, ale furt nám chybí detaily. Proto se musíme vrátit do tunelu a na jeho konci je tahle odbočka, kterou když projdeme, tak se dostaneme do téhle tajné místnosti, kde můžeme najít tyhle noviny, kde je napsáno, že Dan Wilson je odsouzen k trestu smrti. Byl odsouzen kvůli svým 12 vraždám, které policie popisuje jako nemorální a nesmyslné. Dan očekává trest smrti 28. června. OK, tak z tohohle můžeme už definitivně říct a potvrdit, že náš asistent Dan je vrah. Kdysi byl odsouzen k trestu smrti, ale místo toho, aby šel do vězení, tak pro něj přišli věci a nejspíš ho proměnili v jakésiho ducha, který se může přenášet do ostatních těl a pokračovat ve svém vraždění. To je ten důvod, proč my, jako postava, za kterou jsme hráli, jsme si nepamatovali ty vraždy, protože do nás vždycky vstoupil ten Dan, ten duch, a vraždil za nás. A využíval naše tělo jako takovou schránku. A ten rituál na konci byl jediným způsobem, jak zničit toho danového ducha, aby už nepokračoval ve svých vraždách. A ta obří místnost pod naším barákem, no to byla bývalá laboratoř nejspíš, kde právě dělali nějaké pokusy s tím Danem a získal tam své schopnosti se transformovat do ostatních. Nejspíš. Ano, všechno tohle, co jsem řekl, všechny tenhle příběh je jen taková teorie. V té hře to není jasně řečeno, takže pokud máte nějakou lepší teorii, nebo jste zjistili něco, na co jsem já zapomněl, nebo jsem to nezjistil, tak to napište do komentářů. Ale ještě je tu jeden secret ending, který jsme si zatím neukázali. Když na začátku hry, jak se nás Dan ptá na naše jméno, mu budeme spamovat nějaké symboly a nebudeme mu říkat naše jméno, tak postupem času bude víc naštvaný a naštvaný, až nakonec se stane tohle. Se ty more. No a točte, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, napište, jakou hru se mám zahrát příště a čus.